pokud se chcete naučit výborně česky, dozvědět se hodně o české kultuře a životě v České republice a získat nové přátele, přijďte studovat k nám na Albertov. Za dveřmi naší školy najdete svět, který tvoří studenti z 50 zemí světa. Lidé nejrůznější národnosti a nejrůznějšího věku. Ale na rozdíl od toho opravdového světa má ten náš velkou výhodu. Je mírumilovný a přátelský. Jediné, proti čemu můžete bojovat, je česká gramatika. Ale i tu se vám za pomoci našich kvalitních učitelů, bohemistů, podaří porazit. Zpočátku jsem se celkem bál, protože samozřejmě jakožto rodilý mluvčí z Itálie, ta čeština byla pro mě úplně jiný jazyk. Já jsem myslel, že budu tady jenom jeden rok a pak jsem se rozhodl další. Já jsem myslel, že v létě mezi tím můžu se naučit česky, což bylo chyba, protože to se nedá učit pro rodilého mluvčího anglicky. Spolu s učiteli procházeli po Praze a taky navštívili různé výstavy. A je to bylo hodně zajímavé, protože to byla nejen ta informace, kterou by se mohla zjistit z těch výstav, ale taky výuka češtiny. Na té výuce na Albertově nejvíc se mi líbilo to přátelské prostředí a hlavně ještě to, že nás v podstatě nutili mluvit česky, že na nás nemluvili jinými jazyky a tím jako jsme fakt museli si tu češtinu naučit a to bylo správně. Tady se konají taky výběrové kulturní semináři a je to taky opravdu zajímavé, protože například já zúčastnila divadelního klubu a po ukončení vyučování měli jsme opravdové vystoupení v opravdovém divadle. Novým studentům doporučuju, ať když tady budou na začátku, nezoufaj, čeština je fakt těžký jazyk, ale vydržte do konce, učte se a dokážete to.